Přeměna E61 part 3. Pořídili jsme si BMW E61, který potřebuje trochu lásky, a tak se dneska mrkneme, jak přeměna pokračuje. Jdeme na to. Nárazník mám dole a teď se vrhnu na přední světla. Drží mi na dvou torxech ze zhora a pak by měli držet ještě ze spod na dvou osmičkách. Ty mi ale tady chybí, takže o toto mám lehčí. Světla jsou na kaši, kryty zašlý a vevnitř všechno vylámaný a plný bordelu, takže správný čas je vyměnit. Repas by tady asi neměl cenu, protože jsou ve špatném stavu a navíc jsem zjistil, že je každý jiný. Pak ještě sundám oba držáky světel. Ještě si to trošku okolo odčistím a ze starého nárazníku demontuju mlhovky. Tady jsou nějaký přestříkaný, takže to celý zbrousím, přeleštím a nakonec na to přijde možná ještě folie. Pak se vrhnu na přední světla, dávám fungl nový s LED blinkrem, přehodím nastavovací motorky, výdbojky a jednotky. Potom, co všechno přejázím, si ještě vyměním H7 do dálek a dám tam ledkový, který mám už odzkoušený na jiném bávu a můžeš je sehnat u nás na e-shopu vlastně jako všechno z téhle přeměny.